Takže vítám vás u nového videa, prosím dejte mi odběr a jenom bych tak chtěl podotknout, že už nevím, jestli máme příkabiči, nemám furt základní, tudy už jsem párkrát hrál. No, samozřejmě, ale jsem jí na natáce, protože jsem ještě neměl nějaké věci, které jsem potřeboval, každopádně dneska si to zkusím na video, počkáme než to to je to taková nedopoutu, to jsem kuch. No víš, samozřejmě už hrám, abych tu video nikdo jsem jich friendů nepřipojil. Jo, pak teď a čapčů. To se do pořadí. Čekajte. Dávám teď naše sluchátka. No, co můžu? Nevím, co dám, jo. Aha. Heute Auszeit. Dann Twitter. Ne, pustí a pak Twitter to skipu a to pak vědou v takový gáze. Úplně si. Make you. Boys. Samozřejmě. Který by neměl tu dechu. A tam nečtého jméno nebudu říkat. Ano, co jsem se. Jo. Já na tom nemám gamy, co si... Ano, vládne vyse. To ten jeden na
a přijdeme modej. Tady budete jedet modou. Otázky. Říkal mám 2 barvy, růžovou a modrou, takže nám stále chybí růžová mopka. Teď už všechny mi protože další příšera, kterou určitě najdu, je někde tady. Ale není to jen obyčejná jeskyně, hledám opravdu zvláštní. Počkej, myslím, že jsem něco slyšel přicházet z této strany. Ach, to je ta jeskyně tamhle. Sladká jeskyně, všichni. Všechno je tady tak růžové a barevné. Já potřebuji najít růžového mopa, kterého jsem se přišel porazit. Když o tom mluvíme, tady jako mluvíme hnítě. Ach, tak neuvěřitelně roztomilé. Ach, vypouští malé srdíčka. Ach ne, ona mě útočí. Ztrácím životy. Vypadá to, že dnes na mě chce zaútočit každý. Hej, a tam toho plišového medvěda. Au, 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 au. Zahnal mě do rohu tamhle. Už mám jen 2 srdce. Jestli se nebudu bránit, porazí mě. Promiň tedy, vezmi si to. Tomáš, přestaň mě zabíjet. Porazil jsem dalšího. A podívej, moje barvy se nakonec opravdu znovu změnily. Moje pravá strana je teď úplně růžová, ale druhá strana je stále černá. A to si to není moje barva. Právě jsem ho konečně našel, ve skutečnosti je tam dole. Jen musí být tady dolů a zaútočit na něj. Pojď, strašidelný dinosaurus. Wow, to bylo překvapivě snadné. Teď je moje barva vlastně o něco blíže té správné. Jak jsem se mnohem zbavil. Ale stále ještě nemáme všechny barvy úplně správně. A máme jen 25 minut, než si navždy vyměníme barvy. Pojďme přejít k další činnosti, kterou můžeme dělat, a to je malování našimi barvami. A to, abychom vytvořili opravdu pěkné obrazy s našimi originálními barvami. Šli jsme až sem do dílny. Podívej, už máme rámy, které použijeme k vytvoření malby. Tahle je moje a tamta je tvoje. Udělám super roztomilý rybníček s rybama a balónky. Chystám se vytvořit strašidelnou sopku. Tak prostě vezmi paletu barev a začni malovat. Ne, právě jsem si uvědomil, jediná barva, kterou mám, je černá. Ach ne, moje paleta je teď úplně bezbarvá. Mám také černou, teď potřebuju červenou, oranžovou a žlutou. Už jsou tady, jdu si je všechny vzít. Mám problém, protože potřebuji barvy růžová, světle růžová a modrá pro... Mám štěstí, není to těžké pochopit lidi, protože například přímo před námi už je malá modrá rostlina. Tím mohu vytvořit tmavě modrou. A teď stále potřebujeme tyto 3 barvy, světle modrou, světle růžovou a tmavě růžovou. Chystám se vzít tyto květiny a proměnit je v barviva, abych mohl také udělat oranžové barvivo. Teď už jen potřebuji přijít sem na své místo a nanést všechny barvy. Dobře, to je přesně to, co jsem potřeboval. Teď začnu malovat svou sopku. Atos už začal malovat svůj obraz. Pořád se rozhlížím po všech barvách. A mám nápad, jak udělat světle modrou. K tomu potřebuji ještě jednu
Pojď to... kolem, počkej, creeper. Wow, málem mě vyhodil do vzduchu. Vypadni odsud, ošklivá kreaturo. Nepotřebuju tě, hledám kostlivce. Pustil střelný prach, ale nezpůsobuje žádnou barvu, lidi. Potřebuji rychle najít kostru, abych mohl namalovat svůj krásný obraz jezera. Postavím sopečnou linii přesně tady a bude vypadat přesně takto. A teď mohu celou tuto část zanatít černou barvou. Přesně takto. Teď začnu pracovat na červených detailech. Vidím kostru vpředu. A Baba, nejlepší kde- je, že mě ještě neviděl, takže mohu využít této příležitosti a překvapit ho. No. Je, on mě viděl, to je strašidelné. Proč byla ta kostra tak chytrá? Jen potřebuji, aby pro mě pustil tu kost a pak mohu udělat barvivo. Hej, přestaň mě trefovat těmi šípy. Upustil kost. A také šípy, které nepotřebují. S těmito kostmi mohu udělat kostní moučku a s kostní moučkou mohu udělat bílou barvu. Ale ta nejlepší část teprve přijde. Když smíchám bílou barvu s modrou, dostanu světle modrou. Jakou druhou barvu potřebuji? Tím pádem zbývají pouze dvě barvy. Normální růžová a světle růžová. A když už o tom mluvíme, podívejte se, co je přímo přede mnou teď. Růžové rostliny myslím, že jsou upřímně tak neuvěřitelně krásné. Víš co, vezmu si tyhle dva, protože je potřebuji přeměnit na barviva. Mám tady dvě obyčejné růžové barvy, ale když to smíchám s bílou, dostanu světle růžovou. Teď jsem konečně sehnal všechny barvy, které jsem potřeboval. Mohu je všechny přidat do své barevné palety? Podívej se, Ato, si konečně mám všechny své barvy. Wow, to je sopka, už vypadá opravdu skvěle. Díky, Mana, teď jdi a kresli, protože vážně nemáme moc času. Je to pravda, máme už jen 22 minut na návrat k našim barvám. Použiju tuto tmavě modrou na část jezera, což je v podstatě barva vody. Když to chcete udělat, stačí to trochu zakulatit takhle. Toto je část, kde je voda. A já všechno namaluji modře, aby to opravdu vypadalo jako hluboké jezero. Teď, když jsem dokončil jezero, použiji druhou modrou na vytvoření barvy oblohy. Protože ty dvě barvy jsou docela odlišní. Nebudou se míchat a bude to vypadat pořád hezky. Už jsem vytvořil lávu tekoucí z mé sopky, ale teď opravdu chci na tomto místě postavit sopku, která vypukuje. Prostě ho nechám náhle kýchat horkou lávu takhle a pak můžu smíchat barvy tímto způsobem. Hele, je to fakt super. Kdo to vymýšlel? Majte 20... Prosím, tady majte Rainbow Friends. Jen potom máte možnost se sem schovat. A dan to dost... Máme je to také rovný detail. Ale Ahoj. Dobrý den. Páči. Dám se za palem držaně. kupiš. Super! Teď, když jsem oddělil moře od oblohy, je konečně čas vyrobit malé rybky. K tomu použiji dvě další barvy. Světle růžovou a tmavě růžovou pro rybičky teď. Teď musím připravit rybu a k tomu použiju růžovou. První malá ryba je hotová a ty další dvě udělám o něco menší. Bude to vypadat, jako by tady plavali ve vodě s velkou rybou. Podívej se na to! Vypadá to tak dobře, že dokonce udělám nějaký ve světlejší barvě. Přesně takhle. Víš co, bude tam dokonce i malá modrá rybka. A na obloze, abych dokončil kresbu, udělám několik balónků, jako by létaly nad mořem. Tenhle vypadá opravdu velký, protože je blízko. Takže udělám i několik malých, aby to vypadalo, že jsou opravdu daleko. Stejně jako ryba. A stejně jako jsem to udělal s rybou tam dole, udělám nahoře na obloze také malý modrý balónek. Ach, mít balónky v mnoha různých barvách. A takhle dopadla moje malba s mými barvami. Tady, a to si dárek pro tebe, abys ho dal do svého pokoje. Rostomilé, Mana, můžete mít i moji sopku. Díky, moc se mi to líbilo. Ale ta dobrá část, Atos, je, že se moje barva trochu změnila. Ještě nejsem smutný, ale alespoň jsme blízko. Mana, změnila jsem také barvu. Podívej se, už mám skoro správnou barvu. Máte ty barvy úplně špatně. Zbývá je 20 minut. Vy takhle zůstanete navždy. Nechybít, Atosy. Zvládneme to, věř mi, protože další věc, kterou uděláme, je
připojit se ke zábavné minihře. Tak jsme dorazili na kurz a každý si musí vytvořit vlastní barvu. Moje je růžová. O ne, to ten tvůj není růžový, musíš jít k tomu červenému. Proč je tvoje ruka tady úplně modrá? Tato barva je úplně špatná. Měl jsem být modrý, ale jsem šedý. Víš co, ty si jdi svou cestou a já půjdu svou. Dobře, Všiml jsem si, že první část cesty je obrovské bludiště. A jak se z tohohle dostanu? už jsem našel východ a je to fakt snadné. Odtud není úniku, nechte mě se vrátit sám. Je tohle ta správná cesta tuči? Ach ne, vypadá to, že není žádná cesta ven. Zasahl mě šíp. Hej, co to je? Tady není žádná kostra. O, Atos, tento labirint vypadá trochu zvláštně. Je to pravda, byl jsem všude a stále jsem nenašel cestu ven. Počkej, právě jsem slyšel zvuk šípu, někdo mě bije, ale nic tu není. Zase to správně pochopili, přichází to odsud. Dobře, chápu to, Atosi. Tento labirint má pasti. Problém je, že existují neviditelné pasti, takže nemůžeme říct, na který blok bychom neměli šlapat. Hej, pozor, tenhle blok je nastražený, vidíš? Položím na něj kus dřeva, abych věděl, že tam nemohu šlápnout. Raději bych se měl najíst, abych se uzdravil předtím, než utrpím další zranění. Odtud také není žádná cesta ven. Jejda, další blok z pastí. Musím se těmto blokům vyhnout. Musím dávat pozor, kam šlapu. Atos, ale všiml jsem si něčeho? Pokud se vydáme správnou cestou, nejsou tam žádné pasti. Ale když šlápnu na špatný, hned mě trefí šíp. To znamená, že pokud se budeme držet správné cesty, všechno bude v pořádku. Tato cesta je evidentně špatná, protože je to slepá ulička. Takže jdu tudy. Vidíš, žádné šípy mě netrefují. Zjistil jsem tajemství bludiště. Vždycky jdu na stranu, kde mě netrefí šípy. Dobře, na této straně jsou dvě cesty. Já se vydám touto cestou a v tomhle jsem nebyl zasažen šípem, takže můžu pokračovat. Tudy to být nemůže, protože je to zavřené. Tak tady to mám. A hele, dokončil jsem to. Atos dokončil labirint přede mnou pomocí mé techniky. Ale to nevadí, protože jsem taky dokončil bludiště. Další část našeho dobrodružství je parkourová výzva. Jsem v tom opravdu dobrý, projdu na první pokus. Paná, tvoje strana vypadá mnohem jednodušší. Nechci jít touto cestou. Ne, nemyslím si, že tudy můžu jít, Mano. Samozřejmě, že ne, Atosi. Tvoje barva je červená, už jsem ti to říkal. Dobře, ano, pojďme na to na kůžovou cestu. Já se nemůžu dívat dolů, protože mám strach z výšek. Ach ne, nedívej se dolů, nedívej se dolů. Ach, podíval jsem se dolů. Atos, ta kapka je obrovská. Prostě pokračujte, ani jste se dívali dolů. Atos, musím ten skok udělat? Ne, udělal jsem to. Počkej, tady je část, která mě zastavuje v skoku. Jak se mám dostat za tuto překážku? Počkej, mám nápad. Když poběžím opravdu rychle, možná ani nebudu muset skákat. Prostě běž rychle a... Ach, ono to fungovalo. Měl jsem opravdu strach, že to dopadne špatně. Děkuji za ten tip, Mano. Mně to taky fungovalo. No, teď v parkouru vypadá snadněji. Prostě skákej dál, aniž bys to pokazil. Páni, tyto skoky jsou super snadné, Atos. Jasně, vaše bloky jsou teď mnohem jednodušší. Přijdu k vám. Ne, zase. Atos, vrať se na svou stranu, zasáhl mě blesk kvůli tobě. Dobře, vracím se. A ještě něco, obě parkourové dráhy jsou úplně stejné. Tak přestaň fňukat a prostě už začni dělat ten parkour. Musíme se vrátit k našim barvám, Atosi. Už jen 2 bloky zbývají. A pak budu také vyrábět. Pana, to je konec, to je vše. Ještě ne, Atosi. Ještě nás čeká jedna barevná výzva. Wow, podívej se na tohle krásné místo. Atos, pro tuto výzvu skočíme tam dolů, kde je voda. Je tam dole voda? No, ja. Promiň, že nesmíte minul ten skok. Když to pokazíš, dostaneš výprask. Proto jdu první. A vy půjdete po mně. Protože jsem v tom o něco lepší než vy. Dobře, Mana, jen mi řekni, kam mám skočit. Díky mostu, že tam dole je voda, ale je červená. Takže do toho nemohu spadnout. Proto přicházím na tuto druhou stranu. Je modrá voda. Doufám, že to udělám správně. Protože jsem skočil. Ach ne, neuhýbej. Ach, pomůžte. Ono to fungovalo. A to dostal jsem obětí od Rosy. No, musíš skočit na druhou stranu. Kontroluj to tady, Mana. Nech mě se připravit a skočit. Stačí se jen vyhnout a podařilo se mi to. Skvělé, Atosi, zvládli jsme to. Tím se moje barva ještě trochu změní. Ne, Atos, to není moje modrá. Je příliš tmavá. Jsem černý, ale moje ruce jsou stále modré. Naše barvy začnou
vidět Rostliny dala trhavinu. Dělám to tak, že ji zdržím a nakonec bude mít špatnou barvu navždy. Stačí aktivovat a podívat se. Už to začalo vybuchovat. Wow, a to staví auto! Přesně jak jsem si myslel. Radši se vrátím ke své zmrzlině. Co se tu stalo? Ach ne, můj zmrzlinový pohár je úplně zničený. Vypadá to, že byl snědem. Kdo to udělal? Musel to být někdo opravdu hladový, kdo sem přišel a snědl moji zmrzlinu. Problém je, že mám jen 12 minut na to, abych se vrátil ke své barvě. Potřebuji rychle opravit tuto zmrzlinu. Ach ne, nemůžu tomu uvěřit. Podívej, moje auto už dostává tvar, jen to budu muset trochu víc natáhnout, protože jinak auto nebude mít. Teď už jen potřebuji umístit tyto další červené betonové bloky. Moje auto je skoro připravené. Znovu jsme dokončili výrobu zmrzlinových kuliček Tutti Frutti. Ještě jednou vyrobím to brčko. Dobře. Teď když jsem vrátil čokoládové brčko, můžu se pustit do jahodové kopečky, která bude nahoře na všem tady. Vidíš? 3, 2, 1. Dokončil jsem část s jahodami. Kde je Atos, co? Už je to dlouho. Už to vypadá fakt skvěle a použil jsem hodně červené. Problém je, že nám stále chybí některé detaily oranžové a žluté. Proto si vezmu tyhle ty dva bloky a začnu dělat blok přímo před autem. Bude to oranžové a žluté, stačí to sem dát a je hotovo. Mám to dokončené. S tímto páskem to vypadá mnohem lépe a podařilo se mi použít všechny barvy. Atos dokončil stavbu. Snížím tuto bariéru. Páni, podívej se na to cool auto. Vyhrál jsem, že Mano? Byla to soutěž a já jsem vyhrál. Ne, Atos, to nebyla soutěž. Ale víte co? Rozhodnutí je na předplatitelích. Napište níže, která verze vypadá lépe. Moje zmrzlina nebo auto Atose. A... Počkej. Podívej, Atos, změnil jsem barvu znovu, teď jsem ve svých barvách. No, ale moje vlasy jsou pořád špatně. Moje se také změnila, ale stále jsem smutný. Barva ti stále vůbec nesvětí, Atosi. Máme jen 9 minut, než se naše barvy navždy vymění. Hej, pojďme pocvičit k další výzvě, kde musíme najít vybavení v našich barvách. Potřebuji najít horníka, který je modrý a růžový. Přesně vím, o jakou rudu se jedná. Abych to udělal, musím jít dolů do jeskyně a trochu těžit. Mohl jsem využít toho, že jsem v kreativním režimu a získat lepší nástroje. Jediný problém nyní je, nemohu tento minerál nikde najít. Našel jsem železo, je tu uhlí, ale